Absurdní, ale napínavé, zcela mimořádné, hrozivé, propletené se směsící patosu, černého satirického humoru a napjatého stylu odvozeného ze střídání fantazie a reality. Taková je divadelní hra Vražedný pátek, kterou na jevišti litoměřického divadla Karla Hynka Máchy uvede Pražské divadlo v Řeznické. Téma holokaustu, uchopené velmi nekonvenčně a zdánlivě kontroverzně, nabízí provokativní pokus přimět diváka o nazírání viny i z jiných úhlů a zároveň přes bryskný sarkazmus sleduje humanistickou zpověď člověka, kterého nečekaně dostihne minulost. Hrají Stanislav a Jakub Zindulkovi v Litoměřickém divadle v pondělí 25. ledna od 19 hodin.